Pokud se týče dalšího zákona, který je na programu ve třetím čtení, to je zákon o specifických zdravotních službách. Tento zákon řeší řadu různých oblastí, které spolu kolikrát ani nesouvisí. Já bych zde chtěl zmínit 4 oblasti, které považujeme za akceptovatelné, které víme, že je dobře, že jsou řešeny v tomto zákoně a které vlastně nemáme problém nějakým způsobem podpořit. Jenom taxativně vyjmenuji pro vaši informaci. Za prvé to je otázka lékařské genetiky, definice lidského genomu a genetických vyšetření, protože tato oblast za poslední léta opravdu nabrala dramatických změn a je nutné i legislativně velmi dobře tuto problematiku ošetřit. Víte, že genetika hýbe a bude hýbat naší společností. Dále je to posuzování zdravotní způsobilosti ke sportu. Dále je to problematika uznávání nemoci z povolání, kdy problematika nemoci z povolání vždy byla a bude velmi komplikovaná, zejména k zaměstnancům, kteří se pohybují v různých podmínkách. A poté poslední oblast, kterou považujeme za docela zajímavou, jsou vstupní lékařské prohlídky, s čím řada zaměstnavatelů má poměrně dost velký problém. Z předložených pozměňovacích návrhů, kterých je celá řada, tak bych chtěl zmínit pouze jeden, a to je pozměňovací návrh vlastně našeho klubu, který zavádí nebo navrhuje zavést odpovědnost státu za očkování. Víte, že povinné očkování, odpovědnost státu, vytváření fondu i v letech minulých bylo obrovské téma a tady dle našeho názoru ministerstvo příliš nepostoupilo, čili se snažíme trošku napravit laxní přístup nebo neochotu ministerstva a snažíme se teda navrhnout zavést odpovědnost státu za očkování. Dále je to vypuštění potvrzení rodičů o bezinfekčnosti na tábory a platnost tohoto potvrzení lékaře na 2 roky. Ale klíčové je tam ta otázka odpovědnost státu za očkování. Jinak, jak jsem zmiňoval, kromě řady pozměňovacích návrhů, které samozřejmě nepodpoříme, tak tyto 2 jsme připraveni podpořit a nicméně zákon jako celek podpoříme, protože v tom svém základě ho považujeme za akceptovatelný a přijatelný. To je z mé strany vše a děkuji vám za pozornost.